Švihák, prosím. Ne, to nemůžu, nezlobte se. Já jsem v Janských Lázních, v lázeňském hotelu Terra. Jo, tak příště, díky, nashledanou. Dámy a pánové, vítejte u dalšího šviháckého videa. Hotel se nachází přímo v srdci Lázní a teďka stojím na kolonádě a hotel můžete vidět za mnou. Je se všemi důležitými budovami propojen chodbou, takže se na veškeré služby dostanete suchou nohou a v teple. Já vám dneska klasicky ukážu, jak hotel vypadá a co nabízí. Čeká nás trocha sportu, no a samozřejmě relaxace. Tak už se pojďme podívat na pokoj. Pokud jste přijeli sami na jednolůžkový pokoj, budete tady mít noční stolek s lampičkou, odkladací prostor se zrcadlem, s šuplíky a taky minibarem, skříňku na oblečení, stůl na psaní pohledů, no a sprchu si dáte v téhle fantastické koupelně s tropickým deštěm. Samozřejmostí jsou také pokoje dvoulůžkové. Dostupné jsou i pokoje s balkónem anebo apartma. Celkem je zde k dispozici 57 lůžek. A jaké hotel nabízí procedury? Pomocí závěsných systémů dělá tato metoda vaše cvičení zdravější, snazší a také zábavnější. Imitace chůze po měsíci aneb naučte se správně chodit. Samozřejmostí jsou tady i masáže. Mě čeká bambusová a potom havajská. Bambusová masáž jde skutečně do hloubky svalu. Pokud máte raději relaxační masáže, volte havajskou. Dostupná je celá řada masáží, ale také různé terapie, například balneo, anebo různé typy zábalů. Máte chuť na trochu bublinek? Zajděte na perličkovou koupel. Načerpejte síly, protože... Taky tady mají fitko. Kde se o vás postará instruktor? Vyťártí. Jasný. Fitness centrum je vybaveno skutečně skvěle, takže si tu každý přijde na své. No a teď už je čas se přesunout do akvacentra. Bazén je napuštěn místními léčivými prameny. Je zde prostor na plavání i relaxaci. Velice lákavá je venkovní výřivka, a to hlavně večer, kdy všude vládne romantická atmosféra. Jistě vám už vyhládlo. Snídaně probíhají bufetově, k večeři nebo obědu máte potom na výběr ze 2 až 3 jídel. Po krátkém odpočinku je čas vyrazit za sportem. Největší pecka je tady zimě Skiaral Černá hora, který máte asi 5 minut pěšky od hotelu. Na vrchol se dostanete 8-místnou lanovkou. Dámy a pánové, příjemnou zábavu a hlavně opatrně. Kde jsme začínali, tak také končíme. Lázeňský hotel Terra má podle mého názoru všechno, co takový pobyt vyžaduje. Tedy příjemný personál i prostředí, širokou nabídku služeb a atraktivní okolí. Možná jenom taková drobnost, že se nesmíte s domácím mazlíčkem. Pokud vás hotel zaujal, koukněte na nabídku našich pobytů na spa.cz. Odkaz je v popisku. Pokud se vám video líbilo, odebírejte náš kanál tady dole pod videem. Dámy a pánové, pro dnešek je to všechno. Já vám děkuju za pozornost, mějte se hezky a u dalšího šviháckého videa. Na viděnou. Pojď, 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 trošku víc kraválu bych tady potřeboval. Trošku traktor, kdyby tady mohl jet.